Kuře na smetaně budeme potřebovat tady tyhle suroviny, 4 kuřecí stehna, mrkev, petržel, hladkou mouku, sůl, pepř, papriku červenou mletou a 4 deci smetany. Tak kuřecí prsa vložíme do vody. Přidáme nakrájenou mrkev s petrželí. Přidali jsme vodu, osolíme 2 lžičky soli, trošku pepře, a paprika mletá. Budeme vařit cca hodinku 10. Tak maso vytáhneme, po hodině a čtvrtý maso hotové, vytáhneme ho, necháme ho schladnout. Zbytek vyvar z mrkví rozmixujeme spolu. Tak vyvar spolu s mrkví rozmixujeme. Tak rozmixované to máme, teď to zahustíme. Na zahuštění budeme potřebovat smetanu, kterou si přeliju, půlku stačí, 1 lžičku hladké mouky. Doliju zase na smetanu, zaliju a rozmixuju. Smíchám. Tak, rozmixované smíchané to máme. Vařečku a budeme přidávat pomaličku. Pomačka po přidání smetany nám krásně chytla barvu, podle chuti dochutíme. V našem případě nemusíme. A protože jsme tam přidali mouku, necháme 10 minut povařit, mezi tím si můžeme obrat maso. Tak maso jsme si obrali, můžeme vložit mačky. Mícháme. A můžeme podávat na talíř, nejlépe jako příloha bude knedlík.